Tak jdeme ještě 8. Ještě 8. Tři. Sakra, to je nějaký karate kid. Pět. Zaspím mu špičku někam. Ještě pět. Pořádný rozeběh na to pěkný. Pojď. Osm. A pojď. Dvě poslední, pojď. Devět. Do prdá, ne? No, když někdo má kopat 7 metrů. Když má někdo kopat 7 metrů do vzduchu.